Čau kámo, jak se máš? Čau, jako já se mám dobře. A slyšel jsem, že ty jsi letěl do Řecka. Co se tam stalo zajímavého v Řecku? No, jako nic, ale jak jsme letěli zpátky, tak spadlo to letadlo, kterým jsme letěli a já jsem jako jediný přežil. Jako? Že jako jediný z celého letadla? Když tam byla moje rodina! Co je mi potom? Ty jsi nechal umřít! Jo, to byl včera úplně kravat v tom kyně, že jo? Jo, no a jak tam byl ten minimas? Jo, že všechny vrazil a bylo dobré, že on byl v masě a právě nikdo nevěděl, kdo on byl. Ale musíš uznat, že to byl vážně krvák, takový krvák. Podle mě to byl největší krvák, který jsem kdy viděl. Jo, no a vypadalo to strašně moc reálně. Jo. Ale nejhorší bylo, jak on tam zabil tu mamku od toho hlavního hrdiny. Ale to bylo vážně dobré. Jo, ale jak bylo 18 plus hranice. Zabil rodič. To se nedělá. Sériový vrah Minimas má na konci další vraždu. Pokud ho uvidíte, zavolejte linku 158. Policie. Stůj, ani se nehni! Sundej si tu masku! Ne. Sundej si tu masku! Nikdy. Sundej si sakra tu masku! Ty Petře, tebe bych nečekal. Vždyť jsi byl takový hodný. Tak půjdeme. Sundej si tu masku! Nikdy! Znovu, já jsem tam řekl něco. Vlastně něco, kde ty nemáš účinkovat!